Prvním úkolem bylo vytvořit bitmapový obrázek se mnou a s artefaktem před školou. Nejdřív jsem si našel na internetu fotky artefaktu a vyfotil sebe v různých pozicích. Ořížil jsem všechny fotky a pak jsem zjistil, že jsem se vlastně vyfotil v nejmoc dobrých pozicích a abych nemusel fotit fotky znova, tak jsem se pomocí Case Transform deformoval. Další zajímavá věc, co jsem dělal, byly stíny. Tam jsem selektoval všechny objekty, pro kterých si dělat stín a vyplnil to černou barvou. Dál mi stačilo jen snížit opacity a přidat gauš, go, go, go Gaussian blur. Pomocí 3D transform jsem dodal na místo, přidal pár detailů a obrázek byl hotový. U vektorové grafiky jsem šel pro takový spíše umělecký přístup. Nejdřív jsem začal vektorizací obtahem a tím způsobem jsem udělal většinu artefaktu. Zbytek dvojkola jsem udělal pomocí vektorizace překryvem a množinových operací. A nakonec skvrnu na pozadí jsem udělal pomocí automatické vektorizace. Ke každé části přidejte kód. Hmm, co je to kóda? Hmm. Okay. S 3D modelováním jsem už měl nějaké zkušenosti. Můj postup byl za prvé vytvořit artefakt z jednoduchých tvarů, za druhé přidat detaily. I když to takhle asi zní hloupě, tak je to v podstatě to jediné, co jsem dělal. Používal jsem hodně modifiers jako mirror, array, curve a podobně. Materiály jsem nějaké použil z mých dřívějších projektů a nějaké dělal nově. Na to, abych 3D objekt vložil na 2D pozadí, jsem použil program jménem FSPY. Pak už jen stačilo vložit sám sebe do scény. Na to jsem použil mobilní aplikaci Polikem. Tuto aplikaci jsem se na 3D skenoval a na to, že jsem to nikdy nedělal, tak to nevyšlo zase tak špatně. Pak jsem sám sebe rignul, dal se do výsledné scény a bylo to. Jako poslední věc jsem udělal ještě krátkou hloupou animaci.